Samozřejmě si to vážím a tady je potřeba říct, trošku rozlišit, že tam vlastně jsou ceny, které jsou, které vlastně oceňuje přímo dozorčí rada, kde teda je jaksi lidský vliv na ty oceněný. A pak je druhá kategorie a ta, v té jsem já, a to je vlastně, že ta, to ocenění je vlastně na základě provedení třeba velkého díla, v tomto případě jako provedení Českou filharmonií mojí skladby Apokalypsa, což svým způsobem je v oblasti vážné hudby opravdu výjimečný. Mně se to poštěstilo díky tomu, že vlastně zaštítil a provedl tuto skladbu světový renomovaný dirigent Manfred Honeck. Takže je to potřeba vědět, že to je jako, že jsou dvě kategorie toho ocenění jako, a trošku pochopit, jak jsem se vlastně dostal do tohoto ocenění. Autorské ocenění pro nás znamená, řekl bych, docela radost, minimálně instantní štěstí a já doufám, že jako posluchače a naše fanoušky nesklameme a že přijdeme s něčím, co bude třeba i lepší než to letošní. Já mám z téhle scény samozřejmě strašnou radost, protože to je taková takzvaně opravdová cena, že to neudělala nějaká porota, ale že to prej spočítal počítač, co se opravdu reálně nejvíc hraje. No a když to je cena od počítače, tak mám z ní dvojnásobnou radost, protože vím, že počítače jednou to tady všechno ovládnou. Takže je dobrý, že to mám u nich dobrý. No, být oceněn stejný večer, co Jiří Bělohlávek in memoriam dostal cenu za celoživotní přínos, tak si ty ceny člověk váží a zároveň se cítí jako naprosto bezvýznamnej v tomhle porovnání. Co pro mě znamená tato ocenění, tak já si musím přiznat trochu ke své ješitnosti. Já jsem si přál dlouhá léta toto ocenění dostat, než mi bude 30 let, a ono to jaksi nevycházelo a nakonec už jsem přestal doufat, že se mi to někdy poštěstí. No a o to větší překvapení to pro mě bylo. Samozřejmě vážím si toho velice. To poděkování patří především lidem, kteří mě podporovali, především moje rodina, můj profesor na akademii Hanuš Bartoň a spousta dalších lidí, takže díky nim já teď dnes můžu být a vážím si to. OSA je taková matka nás, všech skladatelů, že OSA je výborným ocenění. Je to ocenění, doufám, neovlivnitelný, je to matematika. Převážná část těch cen se vypočítá nebo vypočítává počítač. To tam není žádný omyl, je to prostě naprosto zásadně jistý, jasný a správně určený. OSA mám rád, OSA je moc prýma organizace, nejenom OSA, ale všechny světové OSY, které se jmenují různě, ale dělají zhruba podobnou práci. A je to v podstatě organizace, ve kterým se nemůžeme absolutně hnout. Jste vlastně odpověděl do té otázky. Tak prosím, já to mám. Tak jak už název napovídá, autorské ocenění a ceny pro autory. My jsme teda dostali cenu za koncert, nicméně myslím si, že každé ocenění je důvod k radosti. Protože všichni muzikanti jsou tak trošku exhibicionisti, aspoň v našem případě a v naší skupině. A když vás někdo pochválí, tak je to vždycky příjemný.